Let's start the party with a bang. Zdravíčky, dobrý lidé, vítám vás u operace Nomád. Ne, letecký den ne. To jo, dokončení, jo, takhle, už tomu rozumím. Teď jdeme pěkně dobývat oázu, jdeme dobývat ženské srdce oázu. Spojenci měli v plánu přechod přes tento bod o dva dny později, ale vaše přítomnost zde bude pro jeho vyčištění dostačující. Oáza Banhýra je jeden z mála zdrojů pitné vody pro celou oblast. Podle předpokladu by ještě stále měla mít omezenou posádku. Pro spojence je důležitá ze strategického hlediska, neboť velení počítá s brzkým obsazením spojeneckým lékařstvím. Je tedy nutné zde zlikvidovat veškerý odpor a Banhýru kompletně vyčistit od nepřát. Průzkum by měl ukázat, že nepřítel pravděpodobně soustředil svou obranu. Ty si hodně kakáš do pusy, víš? A nejsilněji zřejmě chrání vstupní bránu. Musíte tedy nejprve zlikvidovat. Já zase penetrace ze čtyř stran. Ten je nejlepší samozřejmě. Neméně důležitým úkolem bude také zajištění mešity a přilehlé budovy v centru oázy. Zde se nachází radiotelegrafická stanice, pomocí které Němci koordinují přesun svých transportů v poušti. Díky ní máme také přibližný přehled o celé oblasti. Bude-li to možné, použijte stanici ke spojení se základnou a informujte je o postupu akce a o faktu, že je Banhýra dobyta. Banhýra. Cíle mise jsou následující. Už se mi to zase opakuješ, ještě mi to zopakuješ ještě jednou. Zajistit prostor oázy a mešitu. A informovat velení o ukořistění oázy. Hodně zdaru. Stiskni mezerník. Tak automatické doplnění to mi asi ani nepomůže, ale naštěstí máme nějaký odstřelovače, že ano? Doufám, že to je ten střelec náš, suprovej. Jak se jmenuje, Fofferman to není, to je ten druhej. Jsou ty šlágry z druhé světové války, že ho se teď píská. Přestaň s tím pohvizdováním, dohání mě šílenství. No tak, zmlkni. No, teď zmlkne i auto. Nemluví ho náhodou Vašut, jako Tommyho v Mafii? No to se divím, že jenom jedna kulka zasáhla chladič, že ještě vůbec jedeme. No, tak teď jsme pěkně pod kytkama, že ano. Odpočinek ve stínu oázy? To by šlo. Kreditní kartu? Tu mám! Jsem Petr McAllister, otec. Tak tady tobě doplním Tomíka. Doplním ti Tomigana. Střílejte, mě už je to jedno. Četář Harris. Jo, Harris je ten dobrý střelec a má Springfielda s optikou, to je dobře. Já si půjdu za něj, hele. Trošku si tu zafajtím, že jo. Proč ne? Někdo je na věži? Ještě nikoho nevidím, dámhle jsou. Tak to bylo super. Já neumím střílej vůbec. Vidím je! Ach jo, tak jdem blíž, já mě to nebaví. Vystřelíme, doplníme. No ale hlavně, že ty fofrklády do mě můžou kokalit, že jo. Chci se mu toho nahoře. Jak to? A kašlu na to, ten je moc schovaný, no, už zase mám jeden náboj. A to se vyplatí, opravdu, hoši. To se vyplatí. To je nabít, ty troubo. No, jako vystřelit. A sakra, už po mně hážou ty granáty, to je. Jsem zatím trefil asi jednoho člověka, že jo? Sakra. Nech toho, nebo tě probodnu. No dobře, takový headshot. No ale kolik kulek jsem už vyplýtval, že jo? To není moudré, to co já tu dělám. Někdo je za náma? Cože? Kde jsi tam vzal, sakra, za náma? What the hell? Jak jsi tam vzal, to je když nás sledoval jako až z toho letiště, ne?
Tak musíme doplnit pěkně, ještě že je to lehká obtížnost, že mám tolik nábojů. To opravdu, to je moje záchrana. Máme moje spásná ruka. Jdete za mnou, jo, furt. 2, 3. To je můj. Jo. To je fofrman. Mám ještě jeden granátek. Koho pak to vidím? Nikoho, bohužel. Takovej slide. Dobrá. To je hlava nebo je to jenom palma? Brian Palma. Vizuální kontakt. Já už můžu vždy sejmu napřed tu helmu. Oukily doukily. No a tady si užijeme trošku radosti a trošku zábavy s čištěním téhle oázy. Oni budou potom do té vysílačky říkat Abnsin Oan. Ale přitom, já myslím, že je po něm. Ale přitom je to oáza Banhýra, že jo? Tak co máš ty? A ty máš tohle. Nemáte moc nábojů, že? Já myslím, že někdo z vás měl. Jo, má Thompson, Tatnell. Sakra, ten je tu zase zbugnutej ve zdi, ve stropě. Tak, přebí. Nabito a odjištěno. Ukládám, než jsem to ještě ani neměl uložený tady. Je. Tak už vymři. Aha. Docela brzo jsem ho sejmul. Se s dovolením vyleď. Do pytle. To šlo odkud. Ha, tak to bylo hodně. Tak to bylo hodně na hraně, to jste viděli, ne? Ne. Nezmizíš mi. Jsem tě tu viděl, jak tu někde. O, jsi mi dal asi headshot, co? No, přijel rovnou do frňáku. Andrew Harris se vyléčil, tak to rád slyším. A Marve rovnou do frňáku. Nepřítel! Zasáhnul jsem ho! Docela laker, že jo? Ještě jeden. Kde je ten druhej? Ten tu taky někde byl. Já si nemyslím, že jsem tě neviděl. Doplním Tomlinka. Jo, to nacházení tu těch jednotlivých vojáků, to je opravdu kříž. To si opravdu teď nesu kříž. Uložím. Vidím je? Já je teda fakt nevidím. Já tam takhle fláknu granáty, asi to nepomůže, ale... Hele, já je taky vidím. To jsou naši nebo jo? To asi nejsou naši. Dobrý den, doktore, vidím, že máte spoustu práce. Co to jako je? Tohle mi tam hodili granátu, jsou tak tupí ty moji kolegové. No dobře, no tak to tu vyčistím, když teda musím. Tak fajn, kde jste, žabožrouti? Vlastně jsou... Já teď nevím, jestli jsou tu Taliáni, nebo... Aha. Zasáhnul jsem ho. To bych ti radil. Tak. A odkud přišli tam ty nováčci, jak tam se hodili granát a bylo vymalováno? No, tak to mi teda vinčuj. Ach jo, to jsou ba... Nepřítel zabit. Tak jo. Dobře. Dobrá. Ukládám. Tam zase někomu hodí granát, ne? Pod nohy. Tak, ukily. Tady máme pana mechanika. Ralfe. Nejsem voják, nemám zbraní. Jsem jen mechanik. Takže mechanika? No uvidíme. No, je to úplně jednoduchý. Ale jestli lžeš, tak ti vlastnoručně zatočím z koberce. To jsem zase dostal do frňáku, nebo co? Tak. A co zbytek jednotky?
Ještě tu je snad je někdo, ne? Nebo... O! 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 Můj je Bob! Tadadad! Hlavo moudrá, zlob se zlob. Takže znovu za panem... tady... Felčarem. Tam zůstal i můj hlas, ne? U toho doktora. Táhněte do haje. Naschledanou. Tak, ukládám pro jistotu. Jistota je jistotka. Podívám se, jestli je někdo nahoře. A potom se podívám rovnou, jestli je někdo dole. A nebo víte co, já... A jo, slidnu s ním zpátky dolů. A nebo vlastně nemusím ani... Můžu potom nahrát rovnou, že jo? Nemusím slidovat. No, tady opravdu vidím úplný nic. Bude zase ten jeden, bude zalezlý někde v té barabizně, že jo? A... Ach jo, takže nahrát a musíme ho nějak vyčutat, no, tady odsud. To jsou moji, ty radši nebudu střílet, to by se mi taky nemohlo, to by se mi mohlo vymstít. A teď budu... Nepovinný? Cože? To, já myslím, že máme tady zlikvidovat všechny. No dobře, no, takže jdeme k vysílačce. Dobrá tedy, dobrá, jdeme k vysílačce, kontaktujeme velitelství a tím by to pro nás mělo hasnout, že? Jednotka SAS, obsadili jsme oázu, no. Abn Sin Oan. Je to Bandíra, ne, Abn Sin Oan. To si asi něco trošku chlastal, viď, Tatnele. Ela, hop, my se dokončina. A to prosím úspěšně, to prosím úspěšně. A poslušně hlásím, že jsem misi splnil. Takže ano, dobří lidé, pokud se vám mise líbila, lajky, odběry, komenty a prozatím tedy papa, dobrou noc, hezky se vyspinkejte a dobře a pěkně a moc a pozdravujte. Oh, I'd like to thank my fans for their undying support. That actually is pretty funny.